22. května 2013 zavolala Pearl Fernandez na linku 911. Uvedla, že její syn Gabriel nedýchá. Hrál si prý se sourozenci, skákali po posteli a její nejmladší syn upadl a uhodil se o skříňku přímo do hlavy. Než se jednotky dostaly na místo, operátorka Pearl a jejího přítele i Saura navigovala při oživování telefonu jste tak mohli slyšet i Sauru hlas, jak říká, že CPR zahájil, ale bylo tomu skutečně tak, řídil se pokyny operátorky a nebo měli oba dva plné ruce práce s odstraňováním důkazů. Vítám vás znovu opět u dalšího případu, který se bude dotýkat velice citlivého tématu týrání dětí. Pokud vám tedy podobná témata nedělají dobře, dnešní video rozhodně nedoporučuji. K týrání a zneužívání dětí dochází velice často za zavřenými dveřmi. Nikdo o tom neví a veškeré zrudnosti vyplavou na povrch, až když je většinou pozdě. Jenže takový není dnešní případ. Skutečný případ týrání malého Gabriela Fernandéze nebyl žádným tajemstvím. Každý den byl pro něj utrpením, i přesto, že se mu někteří lidé pomoci pokusili. Celkem se jednalo o neuvěřitelných 60 upozornění, stížností a žádostí o prošetření. Úřady situaci řádně neprošetřili, nedrželi se předepsaných postupů a tak malý Gabriel zemřel rukou své vlastní matky a jejího přítele. Tyranů, které nikdo po dobu Dlouhých osmi měsíců nedokázal zastavit. Na přivolané záchranáře a hasiče před domem čekal chlapec, který je zavedl rovnou do domu. Na zemi v obývacím pokoji tam bezvládně ležel nahý osmiletý chlapec. Mezitím, co se záchranáři snažili obnovit chlapcovi životní funkce, začali si také všímat toho, v jakém stavu tělo dítěte je. Tohle se rozhodně nepodobalo tomu, že by se chlapec zranil při nějaké hře. Matka, jejíž syn tam na podlaze ležel a bojoval o život, uvedla, že je Gabriel hodně divoký a že si často svoje zranění způsobuje sám. Něco tady ale nesedělo. Tohle znělo až příliš neuvěřitelně. Záchranáři. Dělali, co bylo v jejich silách, aby jich chlapce přivedli k životu a stabilizovali ho. Byl opakovaně resuscitován, převoz do nemocnice se podařil. Zde mu následně byla zajištěna prvotřídní péče lékařů, jenže to bohužel nestačilo. Byl v kritickém stavu, bojoval o život a samotné zdravotníky překvapil přístup rodičů na místě. Většinou totiž tady v takových případech rodiče šílí strachy spou zdravotníkům do sanitky, jen aby mohli svému dítěti být na blízku a podpořit ho. Ale ne v tomto případě. S Gabrielem nikdo z rodiny do nemocnice nejel. Oba rodiče, čili matka a její partner, se po celou dobu chovali tak nějaké nezúčastněně. Na otázky zdravotníků nedokázali jednotně odpovědět. A velice zarážející byl také vůbec takový první komentář i Saura, přítele matky. Ten přivolané pomoci oznámil, že je chlapec gay. V nemocnici boj o život chlapce pokračoval. Musel být na dechové podpoře, prošel spousty vyšetření, ale lékaři nakonec konstatovali, že jeho mozek vypověděl funkci. To, co se stalo gay v jakém stavu se do nemocnice dostal. Nebyl následek dětských hrátek a rvaček, stálo zatím mnohem víc. A právě tady v nemocnici se veškeré skutečnosti začaly pomalu odkrývat. Zdravotní sestra, která ten den sloužila, tak nemohla vůbec uvěřit tomu, co vidí. Celé tělo dítěte bylo pokryté různými ranami, novými, starými těmi, co se už hojili. Po celém těle měl modřiny, různého stáří, různé jizvy, škrábance, otoky, spáleniny od cigaret, rány po diabolkách ze vzduchovky, šrámy na obličeji, různé řezné rány, na hlavě a všude po těle, na zádech. Jakoby se snad na celém jeho těle nemohl najít jediný kousek zdravé kůže. V nemocnici se odhalily závažná zranění, jako je fraktura lepky, poranění hlavy a nosu, obrovské otoky kolem očí, chybějící vyražené zuby, poškození plic, tři zlomená žebra a tupé trauma jater. Gabriel svůj boj o život vzdal o dva dny později. Gabrielova smrt vyvolala spousty otazníků a následovalo rozsáhlé vyšetřování které tedy odkrylo nejen tyranské praktiky jeho nejbližších, jeho rodiny, ale také práci tamních úřadů, které po dobu osmi měsíců nebyly schopni správně reagovat na upozornění od ostatních rodinných příslušníků, také od školy, kterou chlapec navštěvoval. Proč byl chlapec svěřen do péče tyranu? Proč nikdo nedokázal včas zakročit? Čím vším si musel malý osmiletý chlapec? Rojit. Na tyto otázky vám zkusím v tom dnešním videu odpovědět a začneme tím, do jaké rodiny se malý Gabriel narodil. Chlapeček, který už to od samého počátku neměl vůbec ani trošku jednoduché. Gabrielova matka Pearl Fernandez se narodila roku 1983 a své vlastní dětství popisuje jako nepříliš šťastné. Když vyrůstala, její otec trávil více času za mřížemi než s rodinou. A Pearl, podle svých slov, trpěla pod tvrdou rukou matky. Vyrůstala s pocitem, že ji vlastní matka nemilovala. Často od ní prý byla bytá, no a už ve svých devíti letech přičichla k drugám a k alkoholu. Vlivem toho, že začala takto brzy Měli její příbuzní za to, že si její mozek přestal vyvíjet. Se školou skončila v osmé třídě a na to také utekla z domova. Jako teenagerku ji měl údajně znásilnit vlastní strýc. A také se měla stát obětí nějakého gengu, který po několik dní držel v zajetí a její věznitelé ji po celou dobu znásilňovali. Po tady těchto traumatických událostech uvažovala o sebevraždě. Byla tedy několikrát hospitalizována, později ji byla diagnostikována bipolární porucha, posttraumatická stresová porucha, také deprese, porucha příjmu potravy a mnohé další bylo toho víc. Rodina jednoduchou perl popisuje jako ženu, zdatnou manipulátorku s velice výbušnou a prudkou povahou. Během svého života si prošla několika vztahy, které tedy vždy končily rozchodem. Pearl se vždy stavila do role obětí, tedy svých uh, agresivních partnerů. Dle rodiny Pearl to bylo ale přesně obrácně. Problém podle nich nikdy nebyl v partnerech, nejbrž v ní samotné. To ona své partnery napadala, kontrolovala je a manipulovala s nimi. To až do okamžiku, kdy její taktiky odhalily. Pak už následoval rozchod. Jako důkaz vám tady například uvedu obvinění jejího bývalého partnera Arnolda Contrerase. Pearl mu měla údajně vyhrožovat tím, že ho pobodá. Ze vztahu tady té dvojice se narodily čtyři děti. V roce 2004 Pearl otěhotněla naposled a podle všeho se dvojice po rozešla. Pearl bylo v té době 22 let a další dítě už nechtěla. Pod nátlakem rodiny si ho ale nechala. Miminko donosila a 20. února 2005 se jí narodil krásný zdravý chlapeček. Novorozence ale hned po porodu odmítla. Uvedla, že s dítětem nechce mít vůbec nic společného. Názor nezměnila ani poté, co jí Miminko přinesli. Sporodnice odešla a své dítě, malého Gabriela, svěřila do péče svému strici Michaelovi Karanza. O chlapce se staral a společně ho vychovával se svým partnerem Davidem Martinem. Dle fotografií můžete vidět, že malý Gabriel žil v milujícím prostředí, obklopen milující rodinou, veselé dítko, pokaždé s úsměvem na tváři. Jenže když mu byly čtyři roky, tak jeho dědeček Robert Fernandez, otec Perl, trval na tom, že si do péče chlapce společně se svou ženou Sandrou vezme to proto, že dle jeho názoru se nehodilo, aby malého chlapce vychovávali dva muži. A tak v roce 2009 Gabriel putoval ke svým prarodičům. Dle všeho ani tady mu nic nechybělo. Robert i Sandra tak se poměrnou část života starali i jeho starší sourozence Ezekiela a Virginie. Někdy v roce 2009 si je k sobě vzala, ale jejich matka Zůstal jim také Gabriel, který si jejich srdce získal. Oni k němu měli tak nějak blíže, než k jeho starším sourozencům, byli s ním v úzkém kontaktu už od jeho narození a byl pro ně jako vlastní syn. Gabriel tak i přes smutný začátek života, když se ho jeho vlastní matka zřekla, poznal milující rodinu, dávali mu lásku, kterou mu jeho matka dát odmítla, už když se narodil. A zkrátka všechno se mu snažili tak nějak kompenzovat. Dědeček Robert doufal i v to, že si k nejmladšímu synkovi najde cestu i samotná Pearl. Jednu dobu se totiž Pearl s dětmi a partnerem k rodičům na přechodnou dobu přestěhovala. A právě tehdy, v té době, Robert doufal právě v to, že se Pearl se svým nejmladším synkem tak nějak zblíží. Pearl byla v té době asi rok ve vztahu s Isaurem Agírem. Rodina jejího partnera přijala, byl milý, přátelský a všichni tak nějak doufali, že Pearl po jeho boku skrotne a dá si tak nějak dohromady. Teď ke vztahu mezi Pearl a Gabrielem. Robert, aby tento vztah podpořil, tak dovolil Gabrielovi přespávat v ložnici s Pearl a ostatními sourozenci. Jenže několikrát, když se v noci zbudil, tak našel malého vnoučka spát. Samotného na Gauči v obývacím pokoji. Toho rozrušilo, protože mu i jeho vlastní dcera řekla, že o vybudování vztahu se synem opravdu stojí. Gabrielův život v milujícím rodinném kruhu trval bohužel jen do roku 2012. Perl totiž pomýšlela na to, jaké finanční výhody by jí plynuly z toho, kdyby měla nejmladšího syna u sebe. Rodiče ale ke své dceři měli výhrady věděli o tom, jakou má výbušnou povahu, jak se dětem chová a přirozeně by si nepřáli, aby měla syna v péči. Navíc právě roku 2012 čelila obvinění ze zanedbání péče a týrání svých starších dětí. Jenže nezmohli nic. Jednoho dne i Sauro slibil, že Gabriela vyzvedne ze školy, domů už ale nikdy nepřivezl. Pearl tak dosáhla, co chtěla, a to i přes skutečnost, že měli tenkrát chlapce v péči rodiče. Únos dítěte pro rodiče hlásili i na policii, ale žádosti o svěření dítěte do péče matky bylo nakonec vyhověno. A to tedy i přes skutečnost, že pro rodiče šerifa uvědomili o tom, že Pearl už obviněna ze zanedbání péče dítěte dříve byla. Pearl operovala tím, že její rodiče péči o syna zanedbávali, a přirozeně se takto bála o jeho bezpečí. Během následujících měsíců vnuka viděli jen několikrát. S péčí nesouhlasili, bojovali o to, aby ho získali zpět a nebyli jediní. S péčí nesouhlasil ani Gabrielův biologický otec, ani sestra Pearl. Všichni rodinní příslušníci věděli, že se Pearl o děti nedokáže postarat a že jsou často byté. Gabriel se k matce jejímu příteli, jedenáctiletému Ezekielovi a devítileté Virginii, přestěhoval koncem roku 2012. A právě tady v domě v Palmdale začaly poslední měsíce jeho života. Dlouhé měsíce života ve strachu, odmítání, bolesti a utrpení, týrání dítěte v takovém měřítku, které si nikdo nedokáže představit. Gabriel se změnou bydliště nastoupil nově do školy, do první třídy v Somerville Elementary v Palmdale. Veselého, milého a přátelského chlapce si každý hned oblíbil, našel si tam kamarády. Gabriel byl ukázněný a od samého počátku si se sepsal také jako skvělý student. Měl samé jedničky. Nedlouho po nástupu do školy si ale jeho učitelka Jennifer Garcia začala všímat toho, že chlapec vykazuje známky týrání. Ve skutečnosti se jí Gabriel několikrát svěřil. Jednou za ní přišel například s otázkou, zda je normální, že mámy bíjí své děti opaskem. Na tomu učitelka odpověděla, že neví, že některé rodiče takto zkrátka děti občas trestají. Na to ji ale Gabriel odpověděl, Jestli je normální, když u toho začne krvácet. Tady ten dotaz už šokoval a doptala se tedy Gabriela na další detaily. Dozvěděla se, že mu matka způsobila krvavé šrámy na híždích běho kovovou přeskou pásku. Ten den si byla jistá, že tedy hned po školním vyučování zavolá na horkou linku pro týrání a zneužívání dětí. Prostřednictvím tohoto kontaktu se spojila s pracovnicí Stefany Rodriguez, která ji ujistila, že tento případ prošetří. Později učitelku ještě kontaktovala s tím, že jí byl tento případ přidělen. Garcia hned poté ucitila obrovskou úlevu. Věděla, že jedná v zájmu dítěte, že je důležité, aby se tento případ prošetřil a že mu teď určitě příslušné úřady pomohou. Dny plynuly a Garcia začala mít pocit, že se Gabrielův v případ nějak neřeší. Zdálo se, že týrání nadále pokračuje. Jednoho dne chlapec přišel do školy s oholenou hlavou. Bylo to zvláštní, byla jenom na některých místech oholená. Na několika místech na hlavě jakoby vlasy úplně chyběly a kůže se zde hojila. Na těch místech se začaly vytvářet strupy Měl také poraněný rét a velkou tržnou ránu na uchu. Garcia se přirozeně ptala, co se mu přihodilo, a Gabriel odpověděl, že ho matka udeřila pěstí. V tuto chvíli už na nic nečekala, viděla, že její předchozí kroky nikam nevedly, a tak se poradila se samotným ředitelem školy a dle jeho instrukcí okamžitě případ znovu nahlásila. Opět se spojila se sociální pracovnící Rodríguez. Nahlásila nová zranění a když se ptala na průběh případu, Rodríguez ji odbyla tím, že s ní bohužel potrobnosti případu diskutovat nemůže. Z veselého, usměvového a hodného chlapce se postupem času stal takový uzlíček nervu. Na spolužáky začal být protivný, učitel se odsekával, už si s dětmi nechtěl tolik hrát. A to nejhorší, to teprve mělo přijít. Několik dní na to od posledního telefonátu na horkou linku Gabriel přišel do školy v takovém stavu, že šokoval i své spolužáky. Děti ty na něj hleděly v němém úžasu. Po obličeji měl obrovské modřiny, měl oteklé oči a v takhle zbědovaném stavu ještě do školy zkrátka nikdy nepřišel. Když si ho učitelka vzala potom o přestávce stranou, tak se od něj snažila zjistit, jak k takovým otřesným modřinám přišel. Gabriel odpověděl, že upadl. S tím se tedy samozřejmě Garcia nemohla spokojit. Doptávala se tedy dál a dozvěděla se, že zranění na obličeji mu způsobila opět jeho vlastní matka. Má je prý od vzduchovky. Když se ho zeptala, proč jí to neřekl hned na poprvé, uvedl, že pokaždé, když se jí svěří, co se mu přihodilo, domů přijde ta paní a on to od matky a jejího přítele schytá ještě víc. Garcia v tento okamžik, jakoby byla zahnaná do kouta, svými opakovanými hovory na linku mu prakticky způsobila jenom větší utrpení co ale v podstatě mohla ze své pozice dělat, jak se měla zachovat, volat znovu nebo nevolat. Cítila zkrátka takovou bezmoc, proč úřady nezakročí, proč ze situací něco neudělají, proč Gabriela z rodiny neodeberou. Skroušeně ten den seděla za stolem, nevěděla, co dělat. Nakonec se ale rozhodla, že na linku zavolá znovu. Na to Gabriel 13 dní ve škole chyběl. Když se znovu vrátil, jeho zranění byly ještě horší a to už od toho posledního si učitelka myslela, že už to snad být horší nemůže. Oči měl nateklé, rudé, krvavé bělmo, modřiny, odřený obličej, loupající se kůže. Stará zranění, ta se pomalu hodila, přibyla ale nová. Ostatní děti ty se vyděsily, byly v šoku. Garcia to také nemohla uvěřit svým očím. Tohle byl viditelný případ tyraného dítěte, který by každý rozpoznal a to během pár vteřin. Opět tedy kontaktovala úřad, ale tentokrát už ji nikdo naspět nezavolal. Fernandez se rutýně vyslechla, co měla Garcia na srdci. Vše ji tak nějak nezúčastněně odkývala a na to zavěsila a potom už se ji nikdo neozval. Ten den bylo ve škole focení a také ve vytvarné výchově děti vytvářely projekt na Den matek. Garcia ta si nebyla jistá, jestli se bude chtít Gabriela zúčastnit. Nedovedla si to totiž ani představit, čím ten chlapec musel doma procházet. Tak se so tedy opatrně zeptala Gabrieli, chtěl by se zúčastnit dnešního projektu. A jemu se v ten okamžik očka rozsvítila a vesele řekl ano, a to i přes to všechno utrpení, přes bolest, kterou mu viděla na očích, tak on stále chtěl své mamince vytvořit dárek, potěšit ji, udělat jí radost, říct jí, že jí má moc rád. Při focení tam stál s písmeny v ruce. Byly to písmena, které tedy v té sérii fotek tvoří slovo mám, Držel je tam a snažil se usmívat. Na přání potom napsal, co má na své mamince rád a proč ji tak miluje. Kdy v tyto dny se nechtěl ani vracet domů ze školy. Plakal a ptal se, jestli tam nemusí. S dětmi, s tím už si dávno nehrál, raději vždy nabídl svou pomoc učitelce a o přestávce zůstával ve třídě. Jak se tedy Gabriele musel cítit každý den, když ze školy odcházel domů, věděl, co ho čeká, zhoršovalo se to, bál se, nevěděl, co udělal špatně, ať se snažil, jak chtěl. Nikdy to nebylo dost dobré. Sliboval, že bude hodný, ale týrání to se každým dnem stupňovalo a zhoršovalo. Učitelka ale nebyla a zdaleka jediná, kdo se snažil o to, aby se situace okolo Gabriela aktivně vyřešila. Jeho prarodiče bojovali o to, aby ho od dcery dostali zpět do své péče, ruce měly ale svázané, čekali totiž na vyjádření úřadu. Při poslední návštěvě dědečka ho Gabriel prosil, plakal, zda s ním může jít domů. Ten se mu ale snažil vysvětlit, že na tom pracuje úřad a že určitě bude moct jít brzy s nimi domů, za ním a za babičkou. Gabrielova prateta a prastrýc se tady snažili pomoci sociálně právní ochranu dětí, kontaktovali opakovaně a nejenom je, v několika případech se obrátili i na oddělení šerifa. Melissa, mladší sestra Pearl, podle svých slov do domě s dětmi, i tu a tam přespávala. Chtěla na ně totiž dohlídnout, ohlídat je, věděla totiž, jaká její vlastní sestra je, jakou má povahu a chtěla děti chránit, především pak Gabriela, který byl bytý nejvíce. Málo kdy se jí ale svěřil většinou tady ty modřiny, co měl, tak zdůvodňoval tak, že spadl, že se uhodil při hře a nebo že si je zkrátka způsobil sám. Málo kdy přiznal opravdový původ ran, tady těch šrámů a všech těch modřin. Další, kdo si všiml toho, že s chlapcem není vše v pořádku, byl jistý Arturo Martinez, který pracoval jako security pro Los Angeleský úřad sociální podpory. Pearl se tam koncem dubna 2013 dostavila se všemi svými dětmi a Arturo si nemohl nevšimnout, v jakém stavu chlapec je. Na hlavě, vzadu na hlavě, jako kdyby měl spáleniny od cigaret, tedy různého data. Některé se jako hojily, jiné byly čerstvé. Okolo očí měl velké modřiny, na rukou též všude modřiny, všechno to, co šlo vidět. Podle něj, hned jak se na chlapce podíval, byl pro ně jasný případ týrání a tady nebylo o čem přemýšlet. Rychle tedy ovědomil Marciu Koronu, pracovnici, která se perle věnovala, a zeptal se jí tedy, zda si všimla toho, jak ten chlapec vypadal. Na to tedy Korona uvědomila svého nadřízeného a když se jí potom Martinez zpětně ptal, jak bude situace řešena, tak mu sdělila to, co jí řekl její nadřízený. Že se do toho nemá plést, že to není v její kompetenci a že odmítá vyplácet přes časy. Šokovaný Martinez si od koruny vyžádal jméno rodiny a také další potřebné informace. Byl odhodlaný dítětí pomoci sám, nehledě na to, zda porušuje protokol. Z linky 911 ho přepojili na oddělení místního šerifa a hovor byl ukončen tím, že na místo byli vysláni policisté a ti situaci prošetří. Od prvního dne, co Gabriel překročil práh bytu Pearl a Isaura, od samého počátku ho lidé, co se o něj měli starat, dát mu lásku a zajistit mu bezpečí. Tak ho napadali a týrali. Prvním dnem života v domácnosti matky se započala osmiměsíční noční můra malého nevinného dítěte, které skončilo jeho brutální smrtí. I Sauro a Pearl Gabriela nepřijali. Říkali mu, že je gay, Jaký tohle mělo původ, to se můžeme tedy pouze domnívat. Podle všeho ale v tom, že byl vychováván svým prastricem a jeho partnerem. Oba se často do něj strefovali, když ho například viděli, že si hraje s panenkami nebo zkrátka s věcmi pro dívky. Byl za to pokaždé zbytý a potrestaný. K tomu ho nutili nosit dívčí šaty. Pearl spolu s Isaurem se strefovali, i do Gabrielových starších sourozenců, ale tedy od momentu, co se k ním přestěhoval malý Gabriel, tak začal být cílem jejich útoků on. A den ode dne se situace stupňovala. Nedávali mu pořádně najíst, neustále mu říkali, že neposlouchá, neuklízí si račky a v jednom kuse byl bitý. Stříleli po něm vzduchovkou a pak se tomu smáli na denním pořádku byly nadávky, fyzické bytí, do kterého tedy spadalo i škrcení, bytí baseballovou pálkou, tomu perl při jedné příležitosti vyrazila přední zuby, dále bytí opaskem nebo ramínkem a tady výčet zdaleka nekončí. Svou noční můru si malý Gabriel zažíval každý den znovu a znovu. Větší fyzické tresty přišly vždy poté, co dům navštívila sociální pracovnice. Týrání se v posledních měsících ještě zhoršilo. Na noc a také po většinu dne byl Gabriel držen ve skřínce nebo v krabici v pokoji, nahý, spoutaný, se zacpanými ústy. Trápili ho tady celé dny bez jídla, bez možnosti toalety. Nutili ho jíst skažené jídlo, a když potom jídlo vyzvracel, tak ho donutili sníst i ty vlastní zvratky. Nutili ho jíst písek s kočičimi výkali. Při jejich mučivých hrách se tomu smáli, pálili ho cigaretami na různých místech těla, včetně třísel. I Sauro mu svými fyzickým útoky několikrát vyrazil dech. Při jedné příležitosti ho násilím posadili do vany, kde mu do obličeje začali stříkat pepřový sprej. Tohle všechno. A ještě víc před zraky jeho sourozenců, kteří se báli. Že pokud jakkoliv zakročí, tak dopadnou stejně jako Gabriel. Pearl je nutila před ostatními příbuznými a úřady lhát. Nesměli říct vůbec nic. Tohle všechno proto, že si matka společně s Přítelem mysleli. Domnívali, se trpěli nějakou utkvělou představou, že je gay proti dítěti jako by se nějak spikli, psali si mezi sebou textové zprávy a nenávist vůči dítěti tak v sobě navzájem živili, jako by to byl snad jejich společný nepřítel. Gabriel byl na konci svých dní v tak zuboženém stavu. Celé jeho tělo bylo pokryto ranami a zlomeninami. On měl zlomená žebra. Takže si představte, že každý jeho nádech ten musel způsobit ukrutná muka Poslední útok agresivního Agíra, Gabriel, nepřežil. Agíre ho začal nekontrolovatelně být poté, co mu chlapec údajně lhal. Dle jeho slov Gabriel své matce řekl: Ať od svého přítele odejde, že se k ní nechová dobře. Když se ho pak následně Agíre ptal, Gabriel mu řekl, že to tak není, že nikdy nic takového neřekl. Musel se strašně bát. A Agíre z něj vytloukl poslední zbytky života. Doslova ho umlátil k smrti. Tady ty děsivé rány, ty slyšeli i sourozenci. Matka ta do chlapce kopala, následně ho odtáhla do pokoje, tedy společně i s partnerem. A z zavřených dveří byly slyšet jenom rány a křik, který po chvíli ustal. Ustaly i rány a bytem se rozhostilo ticho. Bezvládné tělo pak Isaura hodil do vany. Snažil se chlapce problat. Perl ta na to konto zavolala záchranku a dětem neřídila, že kdyby se jí kdokoliv ptal, musí jí říct, že se Gabriel zranil při hře. Poté se na místo dostavili hasiči a také zdravotníci, následně tedy potom policie. Na místě bylo tolik krve, že když vyšetřovatelka tyto místa později označovala takovými červenými nálepkami, tak ji všechny došly a musela použít úplně jinou barvu. Na některých místech bylo také patrné, že se z nich snažili krev smít. Když potom pak zbytu odváděli perl, tak jediné, o co se starala, bylo to, co bude s jejími kočkami. Ptala se tedy i na své dvě starší děti. O Gabrielovi nepadlo nikdy ani slovo, nikoho nezajímal. Soud Perl Fernandez a Isaurem A Gíre probíhal odděleně. Zpočátku se uvažovalo o tom, že padne i obvinění ze zločinu z nenávisti. Neboť Fernandez i Aguirre dítě označovali za geje. Navíc tomu tedy odpovídala i situace v domě. Tam ve skříní, která patřila Gabrielovi, se našly dvoje dívčí šaty a to bylo všechno. Tady ty šaty byl nucen nosit, ostatní jeho oblečení tak bylo zabaleno do pytlů. Nakonec ale čelili obvinění z vraždy prvního stupně. A týrání, za které jsou daleko vyšší sazby. Pitva zabrala celé dva dny, což tedy není vůbec standardní postup, tak dlouho to netrvá. Gabriel měl ale zranění takové množství, že jenom ten zápis všech těch zranění trval extrémně dlouhou dobu. Šokující byl také nález v jeho žaludku. Ten byl úplně prázdný a našlo se v něm jen nějaké určité množství drobných kamínků. Po několika testech došlo ke zhodě materiálu s pískem, který slouží jako kočičí toaleta. Kočičí exkrementy ho i Sauro nutil jíst poté, co například kočičí toaletu neuklidil, tak jak mu řekl. Proti dvojici u soudu vypovídali i příbuzní a také jejich vlastní děti, které tedy svému mladšímu a bratrovi pomoc chtěli, strach jim to ale nedovolil. Několika měsíčnímu týrání tak jenom mlčky přihlíželi a prožili si takové trauma, jaké by žádné dítě zažít nemělo. Isauro Agire byl odsouzen k terestu smrti a to i přesto, že se vše snažil uhrát na nepříčetnost. Na to, že trpí nekontrolovatelnými záchvaty v steku a právě v jednom takovém došlo ke smrti malého chlapce. Jeho právní zástupce se hodně oháněl také tím, že až do momentu, kdy potkal Péla Fernandez, byl Isauro spořádaný občan, nikdy neměl záznam v rejstříku trestu. Naopak svými bývalými zaměstnavateli, kde tedy jednu dobu působil jako pečovatel, byl považován za velice pečujícího, milujícího a také trpělivého člověka, který se svým klientům věnoval a to s láskou a porozuměním. Je možné, že jednal pod vlivem Perl a byl jí tedy nějak manipulován. K týrání však docházelo po řadu měsíců, byla to dlouhá doba. Agíre se účastnil dobrovolně, ani jednou za celou dobu nezměnil názor, pokračoval v tom systematicky dál, nepřestal s tím, nic jiného než trest smrti si nezaslouží. A stejně tak jeho partnerka, ta se ale k vraždě přiznala. Uvedla, že svého syna zavraždila úmyslně a k tomu vedly dlouhé měsíce záměrného týrání a ubližování. Za své jednání se omluvila, omluvila se také své rodině, uvedla, že by chtěla své skutky vzít zpět, přála by si, aby byl Gabriel stále naživu. Uvedla také, že miluje své děti. Přiznání zvolila proto, aby se tedy trestu smrti vyhla. Z vězení se ale už nikdy nedostane. Když padl samotný rozsudek, soudce byl tak znechucen, vyjádřil se k oběma tak, že si přeje, aby se v noci budili a přemýšleli o tom, čeho se dopustili, co malému bezbranému chlapci způsobili. Vyjádřil však obavu, že si nemyslí, že by na něco takového měli kapacitu. Pojďme si teď říct, proč nikdo proti těmto dvěma agresorům nikdy nezasáhl? Nespočetné množství telefonátů na policii, na hotline, tolik varování. Kde se tedy stala chyba? Proč musel Gabriel zaplatit svým životem? Jako první se zaměříme na sociálně právní ochranu dětí, na kterou se tedy obrátila jak Gabrielova učitelka, tak i někteří rodinní příslušníci. Co se Gabrielova případu týče, tak ten mělo od začátku na starost oddělení Emergency Response, což je tedy linka, na kterou se odvolávala učitelka ze školy. V té době tam pracovala Stefany Rodriguez, nová pracovnice, která neměla dostatek zkušeností a dle profesionálů by taková osoba na horké rince pracovat neměla. Tam by měl být někdo, kdo má bohaté zkušenosti, dokáže případy týrání rozpoznat, a včas a pohotově reagovat. A právě kolem toho, že byla pracovnice nová a neskušená, vzniklo i velké množství podle mě takzvaných výmluv. Proč například nebylo reagováno jinak? Rodriguez se měla případu věnovat, domov Gabriela také několikrát navštívila. Dle Rodriguez vždy všechny děti vypadaly čistě, byly viditelně zdravé, bez modřin, nebo tedy jiných viditelných zranění. Pokud Gabriel nějaká viditelná zranění měl, vždy uvedl, že si je způsobil sám a nebo při hře se sourozenci. Rodriguez ale tedy při některých návštěvách hovořila pouze jenom s matkou a vycházela pouze z informací, které jí poskytla, někdy dítě neviděla. Takže teď si to shrneme. Argumenty sociálních pracovníků byly následovné Děti v domácnosti vypadaly v pořádku, vypadaly zdravě, čistě, nebyl tedy důvod podnikat jakékoliv další kroky. Ani tedy krajní řešení, čímž by bylo odstranění dítěte z domácnosti. Hodně se tedy odvolávali na práva rodičů, že především nechtějí trhat rodiny, že to je opravdu až poslední možnost. Co ale práva dětí? vyslechl někdy někdo Gabriela o samotě, zeptal se ho někdy někdo na jeho názor. Se sociální pracovnicí mluvil vždy za přítomnosti matky, je tedy jasné, že pravdu říct nikdy nemohl, nemohl nic ani naznačit. Pokud nějaké menší podezření bylo, matka to opravdu z úřady uměla, konec konců byla s nimi v kontaktu už několik let a za tu dobu se naučila, jak s nimi jednat. Vemte si například jinou sociální pracovnici z oddělení pro rodinu jistou Patrišu Klement. Když se dotazovala na sebevražedné vzkazy, které Gabriel psal matce, uvedla to, že jí matka řekla, že tedy žádné varovné signály nepozoruje, že si rozhodně nemyslí, že by dítě bylo v bezprostředním nebezpečí ohrožení života, že je to podle všeho pouze jenom způsob, jak si získat matčinu pozornost? Nic víc, že zatím není. Měla by se ale s tímto sociální pracovnice spokojit. Mělo by jí to opravdu stačit. Pokusila se například kontaktovat v tomto případu někoho dalšího, nějakou třetí osobu a tady ty informace si tak ověřit. Mohla například kontaktovat další rodinné příslušníky nebo také učitelku dítěte, ale rozhodla se nereagovat, neudělala nic. Nikoho nekontaktovala, spokojila se zkrátka s tím, co jí řekla matka. Právě toto oddělení mělo poslední měsíce případ na starosti. A nikdo, jak tedy z toho prvního oddělení, tak ani z tohoto, nikdy nezažádal o například posudek lékaře, pohled třetí strany. Vždy se spolehli jen na svůj vlastní usudek a vycházeli z toho, co jim zkrátka řekl rodič. Takhle ale dle zákona sociální pracovník postupovat nemá, má se držet předepsaných postupů a to tedy jak v podobných situacích reagovat. Není totiž možné, aby jednal jen a pouze na základě toho, co mu vypoví rodič nebo svého nějakého dojmu. V případě neskušené Rodriguez tedy a i v případě Klement se nepostupovalo dle předepsaných postupů. Žádný lékař, žádné body maps, kam se tedy zakreslují zranění, nic, vůbec nic nadřízení těchto pracovnic, ty si na ně též nedohlédli. Operovalo se hodně s tím, že tedy v dnešní době je na sociální pracovníky tlačeno, každý z nich má 30 případů a to se nedá zvládnout. Tady ten argument samozřejmě se pochopit dá, co tedy ale postupy, kterými se mají pracovníci řídit. Nezajistili si žádné posudky, žádné informace, dítě viděli z rychlíku, jenom si to tak odškrtnout, že na tom místě byli a jede se dál. Vyšetřování odhalilo i falšování dokumentů. Sociální pracovnice Klement, starší dáma, tak podala návrh na ukončení případu. Ukončen byl oficiálně v Dubnu, nevím tedy, jak se jí to podařilo. Ale do samotného spisu uvedla březnové datum, aby se tak vyhla posledním návštěvám v domácnosti. to bylo právě v období, kdy se týrání dítěte vystupňovalo. Pokud by vás zajímalo to, jak sociálka reagovala na to, že už tedy dříve na policii byla Perl hlášená za zanedbání péče a týrání dětí, svých starších dětí, prý se k ním nikdy tyto informace nedostaly. Pokud ano, postupovali by prý údajně jinak. Teď pojďme ale k policii, která teda musela na telefonáty reagovat a všechna hlášení prošetřit. Ani jednou po celou dobu, kdy se policie na místo dostavila, tak neproběhlo podrobné hlášení. Dítě samotné nikdy neskontrolovali, nechtěli ho ani vidět, promluvili vždy jen s matkou, stačilo jim tvrzení Fernandés podle které Gabriel o svých zraněních lhal, způsoboval si je sám, byl rozmazlený, neposlouchal a chtěl si zkrátka jenom získat pozornost. Jednou dokonce policisté po jednom takovém telefonátu na místo přijeli a Gabriela vytáhli do policejního auta a tam ho postrašili tím, že jestli bude stále lhát, tak to bude právě on, kdo skončí za mřížemi. Nikdy si nic neověřili, spokojili se s verzí, Kterou jim poskytla Pearl a její přítel. Každou zprávu tady z toho výjezdu potom odbyli jen takovými základními informacemi, jako tedy místo a čas, ale ty podstatné informace chyběly. Týden před Gabrielovou smrtí policie obdržela hlášení ze školy. Nahlásili Gabrielovu vysokou absenci, a to tedy s tím, že mají podezření na týrání. Policista, který se ten den neměl dostavit na adresu, uvedl, že na dveře klepal nikdo, mu ale tenkrát neotevřel. Když se mu později podařilo telefonicky se spojit s Pearl Fernandez, tak se od ní dozvěděl, že se z místa odstěhovali do Texasu. Policista si informaci už potom dál nijak neověřoval. Spokojil se zkrátka s tím, co mu řekla Pearl. Pochybení úřadů na plné čáře, samozřejmě trest Fernandez a jeho druhá, ten vás asi nepřekvapil. Obvinění bylo ale zneseno i proti čtyřem sociálním pracovníkům. Čili zmiňované Stefany Rodriguez, Patriši Clement a jejím nadřízeným Kevinu Obom a Gregorimu Meritovi. Obvinění byly sfalšování veřejných záznamů a zanedbání péče v případě E. Gabriela Fernandéze. Všichni čtyři přišli o práci a hrozilo jim až 11 let ve vězení. Na výzvy učitelek a dalších osob pracovníci nereagovali dostatečně, domov dítěte sice navštívili. Povětšinou se však bavili pouze a jenom s matkou. Gabriela nikdy nikdo nevyspovídal, nevyšetřil, nebyl zajištěn lékař a dle odborníků opravdu existoval dostatek důkazů k tomu, že dítě zneužívané a týrané bylo. V případě odebrání dítěte z rodiny, což je tedy opravdu až krajní řešení, by Gabrielovi zachránili život. Nehledě na to, že tedy zázemí by chlapec našel umilujících příbuzných, kteří se na úřady rovněž odvolávali. Obvinění byli tedy na místě, měli jednat dle svých nařízení a povinností a dítě z rodiny zkrátka výmout. Patricia Klement, starší sociální pracovnice, ta se tady tomuto obvinění bránila. Já jsem měla možnost slyšet telefonát, ve kterém brečela a hystericky naléhala, že za nic nemůže, že s tím nemá nic společného, že chlapce zavraždili jeho rodiče, tedy matka a přítel a právě ti mají být potrestáni. A skutečně takhle nějak to i ve skutečnosti s těmito čtyřmi pracovníky dopadlo. Takže obvinění na tyto čtyři pracovníky padlo, jenže v roce 2000 byla veškerá obvinění stažena. Odvolací soud případ zamítl poté, co žalobci neprokázali, že sociální pracovníci měli nezbytnou povinnost rodinu kontrolovat, a tak nějak se došlo k závěru, že za skutky rodičů nenesou vůbec žádnou odpovědnost. Mně samotnou to tak nějak nutí k zamišlení, na co tedy ty sociální pracovníky máme, když za svou vlastní prací nestojí a nenesou ani žádnou odpovědnost, tedy alespoň za to, jakým způsobem svou práci vykonávají. A to především, když v tomto případě bylo bez pochyby prokazatelné, že si své povědnosti neplnili a nedrželi se postupů. Případ Gabriela je ten. V té době obletěl celou Ameriku, snad celý svět. Jeho zničeným příbuzným, ale nakonec světla naděje v tom, že nastanou velké změny v systému. Ministerstvo totiž v té době přislíbilo novou éru reform. Tady tento případ je vyburcoval k novým zásadám, které by měly vést k zajištění bezpečnosti dětí, přijetí nových sociálních pracovníků, kteří by tedy práci ulehčili těm stávajícím a také program, kdy budou sociální pracovníci řádně proškolení, budou efektivněji vyslýchat všechny svědky a všímat si fyzických známek týrání a zneužívání. A to tedy dřív, než bude úplně pozdě. Jenže ono bohužel se tak nějak zdá, že zůstalo zase jenom u slibu, protože podobný případ se stal o pět let později, bylo to dokonce v sousedství, kde došlo k utírání malého Gabriela. Zemřel tam desetiletý chlapec Anthony Avalos a to za podobných podmínek jako Gabriel. Z Opravdu strašidelně podobný případ utírání dítěte rodiči, kteří mu stejně jako v tom dnešním případě odpírali jídlo, toaletu, týrali ho stejným způsobem, jakým byl i malý Gabriel. I v tomto případě stejný přístup sociálně právní ochrany dětí. Dítěti nepomohly, a to i přes četné upozornění, jak od učitelů, tak i od dalších příbuzných. Případ Anthonyho ale vůbec není jediný, který se od smrti Gabriela v LA stal. Byla to další smrt, které se dalo předejít. Tento případ nás nechal tak nějak nahlednout do praktiků řadu sociálních pracovníků, studovaných lidí, kteří by měli za každých okolností hájit především práva dítěte, nikoli v rodičů, umět včas rozpoznat, kdy se jedná o týrání a kdy ne, zajistit si odborné posudky a rozhodně se nikdy nespolíhat na to, co vám kdo řekne. Díky lhostejnosti úřadu stále umírají lidé, jsou toho především děti a seniori dvě nejvíce zranitelné skupiny. A kdo za tohle všechno nese? odpovědnost. Přátelé, ještě než dnešní případ ukončím, tak vás krátce seznámím s aktuálními informacemi, a to tedy s tím, že v loňském roce Fernandez žádala o přeskoumání svého dosavadního trestu, kdy se tedy opírala o změny a aktualizace v trestním právu. Případ Fernandez byl však soudcem po důkladném přeskoumání zamítnut nárok na změnu v původním rozsudku neměla a já doufám, že to tak nadále zůstane. Její partner Agíre stále čeká na určení data trestu smrti, neboť od roku 2006 jsou tresty smrti v Kalifornii pozastavené. Starší sourozenci Gabriela žijí v ústraní společně se svým stricem z otcovy strany. Až tady konečně poznali, co znamená rodinný život. Poznali konečně lásku, také pocit bezpečí a Zkrátka pocit porozumění a harmonie. Trauma, které si prožili ze své paměti, už jen stěží vymažou. To je ode mě vše. Děkuji vám moc za pozornost a naschledanou příště.